Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Simíku. Máme tady pokračování. A co jsem změnila, tak bylo, že jsem si tady udělala zahrádku menší. Krásné barevné včeličky jsem si sem dala. Pak jsem sem dala něco na posilování, bohužel, jak mi furt tady praší, což je úplně naprd, tak mám to opět rozbité a vymyslela jsem vlastně nahoře. Už mám i místnostku na prádlo, která vypadá takhle, vlastně jsem tady vzala jenom jednu tu kolonku z toho pokoje a máme to. A co budeme dělat tohle díle? Vidím to tak, že půjdeme zítra poprvé do práce. Půjdeme do práce a seženem si svého boje, kterýho si vlastně teďka pozveme domů. Po zakrávení tohohle Štěpána Dvořáka. Zrzonka sice si ho předěláme, určitě si ho předěláme, protože ten knír se mi nelíbí. To vypadá hrozně. A viděla jsem teďka tu naší holčinu, tady byla v plavkách, v plavkách a sakra, my máme babochlapa. Ona má vyrysovaný břišáky a vypadá to velmi nechutně, takže chvilku s ní nic nebudeme dělat. Fakt hodně nechutně to vypadá. Právě do něj to prásklo. Dát klíč od svého bytu? Ne, já se tě rovnou asi nastěhuju. Že ať máme tady víc. Požád o předání se tomu. Běž mu to říct, babochlepe můj. Fakt jako ty pracky nejsou tak hrozný, ale to břicho, ty kráso. To je fakt masakra. Jo, super, chci u tebe, jasný. Samozřejmě jenom jeho k ní. A ty půjdeš rovnou asi spát, jak to koukám, možná záchod. Jo, původně jsem tady přemýšlela, že bych si udělala koupelnu, jakož ještě jednu. Ale ne, jemu sem dáme ještě postel, aby mohl někde spát, že jo. Jenom na chvilku, takže mu tam dáme třeba tuhletu. To je nejhroznější. A rovnou ho předěláme. Protože se nám v tomhle tom fakt nelíbí. Fakt hodně nelíbí. Ty vlastně mu možná necháme, nebo mu dáme možná jiný. Ale ten knír jde pryč. Ten knír je hnus. Nebo jako mohli bysme mu sem dát, jakože trošku, jestli nechce vousy, jo. Ale vypadá to furt nechutně, ale možná líp než... ten knír. Je, tohle vypadá jako vlkodlak. Nějaký. Jako tohle bychom mu teoreticky mohli. Tohle je dobrý třeba, jo? To, okay. Necháme mu teda vousy, dáme mu teda jenom jiný. A vlasy bychom mu měli. Mohli dát taky možná jiný. Vlnovku. Ne, to vypadá hrozně. Jo, tohle by možná mohlo jít. A co oblečení, jak na to vypadáš? Ty tepláky jsou hrozný, já mám ráda kluky, co nosí tepláky. Ježišmarja, proč je takhle dvoubarevný, to vypadá hrozně. Modrý mu klidně nechám. Vážně tohle má na sport. Asi aby ukazoval holkem, jaké mé břišáky. Na spaní, ok, to ti dám jenom kalhoty. Teďka už ty tepláky můžeš mít. Dobře. Ne, tohle už je lepší. Takhle by to možná šlo, i když možná ještě to triko bychom mohli změnit. To se mi moc taky nelíbí. Na něco normálnějšího. Tohle dávám většinou, tak mu dáme trošku tohle. Ne, dám si srandu. Trošku uhlazeně, ať vypadá. Tohle už by šlo, tohle je dobrý. Necháme mu tohle. Ani nevím, jestli co vlastně už dělá, jestli vůbec něco dělá. Si musíme kouknout. Je, ona vyhání ze záchoda. Běž chrápat. A ty spát nechceš, ale i tak půjdeš si lehnout. A jdem se podívat, co dělají za práci. Jaha, on chodí ještě do školy? Trenér hvězd? On chodí ještě do školy? Sakra, jak je starý?
Aha, jasný, on to dělal po jednom roku. Charisma, atletika na maximum, 10. úroveň, ok, takže jdeš dělat charisma. Takže s ním budem asi cvičit, jak tak koukám, a dělat věci do školy. Ježišmarja, poslední, kdy končíš? Nyní do konce semestru, nic, mě na za 9 hodin, takže zítra, jako máme poslední den, jsi úplně jako v háji, nestíháš nic? Aspoň druhá úroveň, že jo? Trenér kondice a svoji kondičku má jenom na 500, to i já bych byla lepší. Ha, bože. Když je trenér kondice, tak by mohl být svým způsobem, ne to charisma mít tolik, ale radši tu atletiku, jenže jak prší, tak se mi moc do toho nechce jít, do toho deště. Takže tohle mu asi bude muset prozatím stačit. Když tak prostě mě vylijou, anebo prostě dostanu čtyřku aspoň, bylo by to asi nejlepší, a už bych mohla jít do práce. Zase pro nás líp, že za chvíli umře, teda i když on možná bude stejně starý skoro s touhletou. Jo, tak oni jsou stejně starý, dobře? Za chvilku umře, takže potřebujeme mít děti. Musíme mít děti, nebo jí teoreticky můžeme prodloužit život lektvarem. A ne. Uděláme děti a čus. Na něj kašlem. Aspoň třetí úroveň. Už neprší, chlapče, takže pojď běhat. Tohle pak opravíme s touhletou. Možná to opravíme hned. Dala jsem svítí komorní. Major domus, budeme tomu říkat komorná, aby nic neopravovala, takže všechno budu opravovat já, protože chci opravovat. Takže potřebuji samozřejmě, že jo, součástky. Ty jsou pro mě na prvním místě. A mohla bys mi třeba jako uvařit nějaký jídlo? Ne, tak já budu asi vařit sama. Taková někdy ten major domus. Komorný, komorná. Je taková jako někdy zpomalená a někdy nedělá to, co by měla. Takové napr... Co seš tady ty? Běž cvičit. Cvičit. Máš cvičit. Joha, na to, že zase opět prší, tak se ti jako nechce cvičit? Za hodinu musí jít do práce. Jupi. Jo, já s tohletou taky půjdu do práce, co? Běž, jo, jí do práce, jasný. A s ní to asi zase můžem upravit. Zase si můžem vzít součástky a zase půjdeš hezky do práce. S ní za chvilkou bychom mohli dosáhnout konečně tu druhou hvězdičku. Hledat. Pracovat s Domanem bojí. Ne, radši dáme jít do práce tentokrát. Já to pak zkusím sama, protože absolutně nevím, co vlastně v této práci budu dělat. A nechci to hned na začátku. A takže ji pošlem rychle pryč, domů. Teda do práce. A pak to vlastně uděláme. Tohle to jsem zkoušela vlastně na počítači přesně, co mi tam říkají, co jako to má být. Ale nějak mi to jako nevyšlo. Jako udělala jsem to, ale neodkliklo se to. Jak to, že tady mám furt služeb? Zrušit služby služebné. Ježiša Maria. Ty končíš v 6, kolik končí on? Ve 4, no tak to udělá on. Zrušit služby služebné. Ta je tam na prd. Že až teďka dělá oběd. A ta snídaně byla kde? To je strašně zajímavé, já tady mám rozvrh hodin, ale vlastně jako nic nedělám. Ale budem doufat, že to za chvilku ukončím, tu školu, a budu moct jít, jakože nechodit, nebo nemít tam tu školu, chápeme se. Já si myslím, že jo. Jo, vlastně on je vegetarián. Oh, jsem úplně zapomněla. Majordomus dát úkol hosté. Management, vyhodit, poká, pochválit úkoly, přestat úkoly, přestat zahrnit, začít opravovat. Ne.
Doprčit, on je vegetarián, takže to asi změním. Ha, už vím, co chci změnit. Nemám nic proti vegetariánství, jo, abyste jako nic neříkali. Ať si dělají všichni, co chtějí. Ale v těch simíkách mi to přijde hodně napadat, protože ten majordomus udělá vlastně všechno. Všechno. Takže nemám to pod kontrolou a nechci furt vidět, že mu je blbě, že je vegetarián. Takže mu tohle z... No, já to nemůžu. No, dobře. Kámo, tak ty nic nebudeš žerat a bude si vařit sám. Určo, co chci dneska ještě rozdělat, tak samozřejmě budou děti, takže běž asi chrápat. Ať jsi trošku jako na večer fit na tu 6. hodinu, až ti přijde ta moje dračice. A musíme se seznámit, že jo? V tom romantickém smyslu. A pak tady bude dětský pokoj. Dnes vás práce, bylo toho hodně, bolavá záda. Nic si necvičila. Ne, nikam nechoď, jdem se seznamovat. Mluvit o cvičební technice. Tato, o, to on je celkem taky namakaný teda, ale na tu moji holku teda nemám. Čekala jsem, že budou teda k sobě sedět a bavit se. Dobře, takže tohle uděláme na rychlovku, pak uděláme hezky mimčo. Když mám, musíš furt uklízet, uklízíš si někde jinde. Pochválit vzhled. Teďka to možná bude trapný, to většinou, že jo, tak je. Když někomu máš říct, je, ty jsi ale hezký. Ne. Držet se ruce. A ruce mají celkem podobně namakaný. Ale to břicho budu mít lepší. Nabídnout růži, už jsme dali, nebo ruce, no to je jedno. Pochlubujte se svaly. Taky to ha, mám lepší svaly. Ha, první pusa, dobrý, teď dáme první polibek, ať to máme za sebou. A jakože kam, že jdeš? Prohlížet knihy? Tak on dá první polibek a ona jde spát. Ježiši Maria. Krása první pusa. Říct prostý vtip, že jo, to žádný neznám, ale jsou dobrý, určitě. A dáme ještě muchlovačku. A pak dáme... Ne. Pokusit se o dítě bez prše. Ve vířivce, dáme ve vířivce, tu máme taky. Sice až venku na druhé straně celého pozemku, ale jdem to zkusit do vířivky. Už tam došli? Vždyť tamhle máte... Proč nechodí tudy, když tady mají taky dveře? Zbytečně jsem to asi tam dělala. Teďka, dáme si pak sázku, jestli se nám narodí hnědovlasí nebo zrzonci. To mě celkem zajímá. Tak jo, máme to za sebou. Ona jde opravit tenhle ten přístroj a jde spinkat. A rovnou samozřejmě, že ho můžu spát ve stejné posteli, takže rovnou tuhle tu postel dáme pryč. A máme zase opět volný pokoj. Sice on by se taky měl vykoupat, jo. To zvládnem ránou. Počkat, teďka možná uvidíte. Ne, ona se mi vlastně přemluvíkne do normálního oblečení. Sakra, jsem vám chtěla ukázat ty svaly. Tak pak. Až bude mít volno, což bude v neděli, tak půjdeme do bazénu se zaplavat a uvidíte ty svaly její. Jsou fakt hnusný. Nemám to ráda na holkách, když jsou svalnatý až moc. Bezva, on dneska má, myslím, že volno. Tak nemá. Tak to jde za chvíli pracovat. Ale jdeme charisma, nebo i když ne, možná dáme posilování, ať to máme rychle za sebou. Sice je utahanej, ale to mě nezajímá, že jo? Protože to měl dělat, když se sám hrál. Prostě měl cvičit. Holt teď už má smůlu. Sestrojit počítačový čip hustý. Kdeže se to dělá?
Počítačový čip, teďka jsem hledala sakra, kde to celou dobu je. Byla to, že jo, ta klasická součástka, jasný, se to nechce dělat. Doufám, že u toho teďka vydrží trošku delší dobu. Jo, vypadá to, že jo. A on by se možná mohl teda učit opět zase charisma. Ne, on jde za chvilku, za 4 minuty jde do práce, tak nic. Tak běž hezky do práce a tohle ta se bude dělat počítačový čip, což máme za chvilku, to nám akorát vyjde do práce. Půjdeme do práce, že jo, úkol máme hotový, krása. A nebo teďka dáme pracovat z domova, aspoň uvidíme, co vlastně budeme dělat. Protože programování navrhl nový počítačový hardware. OK, tak to není tak těžký, to jsem čekala, že to bude teda něco těžšího. Ha, tím líp pro nás. Je jí špatně, takže asi teoreticky budeme těhotný. Ale zkoušet si těhotenský test nebudu, prostě uvidíme, až nám to napíšou. Nebo až se jí zvětší břicho. Tak, taťku máme doma. Štěpána. Budeme mu říkat taťko. A jdem dělat charisma. Šla jsem ho dát charisma, když si všimnete z toho zrcadla. A tato už to bude mít skoro za sebou. A dojde si na ten záchod. Je vidět, že už se ti chce. A pak by se mohli pokračovat v programování. Konečně nám opět neprší, takže úplně super. Jo, možná bychom se mohli najíst. Ta komorna se vůbec tady o tu nestará. A možná bych mohla kapsa tofu. Asi i pro toho vegetariána, že jo, když ho máme v domácnosti. Já mám si vzala nějaký zbytky. Op. Proč ne? A možná začneme dělat tady. Prohrávat se s tím experiment komponenty. Asi dáme experimentovat komponenty. Tomuhle tomu to jde asi krásně. OK, dojdeš si na záchod. A pak zase dáme procvičování. Ani nevím, co všechno on umí. Atletika, charisma, jasně. Od každého něco, hodně tu logiku má. OK, dobře. Tak, u téhle už za chvilku budeme mít udělanou 8. úroveň. Můžeš se stavit, ale nemusíš mi volat. A dala jsem zase opravit tohleto. Tohle je fajn, že když potřebujete mít dovednost opravování nebo něco takového v tom smyslu jako technika, tak tohle je úplně super, když si dáte ven a když tam prší, že dobře, furt to máte rozbitý. Aspoň dostáváte součástky, když děláte robotiku, to se taky hodí. Oh, ztratili jsme hvězdu. To mě chtějí nastvat? Ne. V pohodě, my budeme prostě opravovat. Nebudeme si rozčilovat. Nevadí, my to zase získáme. V tom nevidím žádný moc rozdíl. Jo, tady jsem zkoušela vylepšit, přidat aromatický filtr a přidat rádio. Přidáme sem věci. Tady bych mohla taky něco vylepšit. Vylepšit samoupravování. Ne, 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 my chceme, aby se to ničilo. Tady jsme taky mohli, že jo, něco vylepšit. Vylepšit regulátor toku vody. To bychom taky mohli dát. A ještě dáme nějakou tu... jíst za dva, jsme těhotní. A vidíte. Já vám to už šla říct, jo? A jo, vypadá to, že z toho má radost, tak dobrý. Už jsem se bála. Jo, běž spinkat. Jo, ty asi půjdeš taky, tak jdem na záchod, jdem spát. Já vůbec nekoukám na ty hodiny. To je špatné. Doděláme tu robotiku zítra. Ještě hezky uděláme tenhle ten den a pak to ukončím. A možná bychom, že ho mohli vařit. Jasný, pro vegetariány, pro celou rodinku. Tahle to ještě bude chrápat. A jak tak jsem koukala, tak zahrádka teďka, jak se nám změnilo roční období, tak takový napad, že paprika mi zalezla. A že se tomhle tomu budu věnovat, až ta naše bude mít volno, což je dneska, myslím. Že? Myslím, nejsem si jistá. Ale super, ty se aspoň hezky napapáš. Měl potřebuješ nějakou zábavu, tak se budeme koukat na telku. Nás ní přemístí se tam, ona už je vzůru. A taky se najíme. A začneme se taky koukat na televizi. A já vám aspoň teďka ukážu ty její břišáky, dáme třeba relaxovat.
až ona se nají, tak prostě uvidíte ty břišáky, teda pokud ti už nezmizely. Doufám, že ne. Jo, čučte na to. Jo, ještě má ploutve, ale čučte na to, to je úplně nechutný. To je nechuťácký. Blh. Foj, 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 foj. No, co já bych tady dělala? Jo, chtěla jsem vlastně vylepšovat ty věci a uděláme tu robotiku, protože už nám chybí vlastně kousek. A musela jsem vám ukázat ty břišáky, co snad chápete. A mohla bych taky zase kreslit. Nebo spíše tady tohle prodat. A pak kreslit. Ha, 10. úroveň, super. Doděláme to, nebrují to škrtat, protože stejně pak budeme potřebovat 9. úroveň. Dřív nebo později. Znalkyně počítačů bude další. Teďka jsme inženýrka. Dobrý. Ahoj, mami. Jsem svalnatá. Já, mě se tady zničil normálně ten stojan. Já jsem si říkala, že proč je to tak černý. Nevadí, tak budeme kreslit i tak. Teďka se nám vrátil domů. Dojdem si na záchod. Možná si asi vezmu sváču. I pro vegetariány, super. A budeme asi cvičit. Budeme cvičit, to fakt potřebujeme na maximum. A je to takový naprt. Jo, já tady mám zničenou i tuhletu lavičku. Sakra, já normálně zapomínám, co chci. No nic, tohle jdem opravit. A, už nám to vyrostlo, super, tohle to všechno prodáme. Sklidit vše, prodat vše, protože nic nechci, ale převlíkneme se do včelího obleku a dáme postříkat proti hmyzu. Ať se trošku s nima začne doprčit, ona potřebuje na záchod, boha. Tak běž ještě na záchod. A pak se s nima začneme asi trošku seznamovat. Svléknout si to a budeme se s nima seznamovat. Víte, co myslím? Spřátelice. Sice na mě asi teďka zautočej, ale nevadí. No jasný. Ale dobrý, nebylo to tak hrozný. A tyhle ty byly lepší. A máš hlad, jo, dobře, tak si vem jídlo. Tohle ti bude, jo, tohle stačí. Super, co teď, jako vážně chrápe? Sakra, chlape, ty máš posilovat, a než tady máš chrápat. No nic, já to tady asi lidi ukončím. A v příštím díle si myslím, že už budeme mít bříško. Ještě teďka, že jo, nic nemáme, protože jsme úplně na začátku. A budeme pokračovat. Narodí se nám mimčo, takže se budeme starat o mimčo. A mějte se krásně a čus.